Letošní rok bude pro Prahu ve znamení řady dopravních omezení. Celkem totiž bylo magistrátu nahlášeno téměř 180 stavebních akcí. Důležité je si uvědomit, že to nejsou jenom ty velké uzavírky, které známe, když se zavírá třeba ulice Husická, nebo když se zavíraly v minulosti třeba Evropská nebo Plzeňská. Jsou tam i drobné uzavírky, které trvají několik dnů, je to opravná jezdových ramp, jsou to opravy některých komunikací dílčí. Rada hlavního města se kromě stavebních prací zabývala také koordinací kulturních, společenských a sportovních akcí. Ty nejvýznamnější si totiž také vyžádají řadu dopravních omezení a uzavírek. A jsou tam obsaženy také různé sportovní, kulturní či společenské akce, které mají krátkodobý vliv na uzavření komunikací v centru Prahy. Koordinační roli za Prahu má odbor dopravních agent, což je státně správní odbor, který právě vždycky na žádost investorů anebo pořadatelů akcí posuzuje, zda to lze nebo nelze umožnit, tak aby se nestalo, že by třeba v jednu chvíli byly zavřeny dvě paralelní komunikace vedle sebe. Základy toho vycházely z požadavků, respektive dá se říct zbožných přání investorů, co by rádi v letošním roce zrealizovali. Možnost ovlivňovat jsme ta přání neměli, ale máme možnost ovlivňovat i výsledky. To znamená, že například zatím rozhodně nebyla povolena oprava Vinohradské ulice v té spodní části, kde je, dá se říct, dnes částečně využívána jako objízdná trasa i za Husickou. A v případě jeho uzavření by se skutečně převážná část té dopravy potom koncentrovala na Seifertově ulici. Nejvýznamnější stavební práce plánované pro letošní rok, které svou povahu a rozsahem nejvíce ovlivní dopravu v Praze, jsou koordinovány tak, aby se vyloučil souběh prací a dopravní omezení byla situována především do prázdninového období. Milan Řepka, Televize Praha.